jednou řekl můj kolega v práci, ty to stejně budeš příští rok dělat sama. Ale jak by řekla moje pětiletá dcera, ale to nevadí. Vítám vás u tohoto videa. A ne, druhá sezona Motorové pily v rukou ženy. V tomto videu se hlavně budu snažit nezničit pilu a nezabít seba. A pokořit tuto hromadu. Zmáčka na elektriku. Přišlápne. Another head hangs slowly, jarred is slowly begun. And the violence caused such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs. Mistaken. It's the same old team since 1916. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their bombs. In your head, they're all fighting. Another head is slowly, tried it slowly, they burn.
Řízla jsem do velkých mravení, ještě černých velkých mravenců, ale velikých. A je těch mravení. Už asi 3 kousy na straně. No, takže. Jdu se napít, dá benzín a budeme pokračovat. Takže 20 a litr benzínu. No, teď budeme šejkovat. Tak. Jdu tam dolej. A jako nejsem jako nějak přísná stematika. Já jenom prostě už se nespokojím. S určitýma věcmi už se nespokojím. A pravdu si v dnešním světě jsou to docela základní věci. Jako třeba, že by ten chlap měl mít práci. Stálou práci. A být finančně gramotnej. A zodpovědnej. A v dnešní době mi přijde, že ty lidi nejsou takový prostě. Že nechtějí pracovat, že chtějí být doma. A každý chce podnikat. Z toho aniž by vůbec pracoval v životě. To mě na té době fascinuje. To asi mi jediný vadí. Tak, vejdem máme. Teď tam dáme mazání řetězů. A říkáte si už, že no ale teď spousta jakoby mužů na světě je pracujících a mladých vás. No jo, ale oni zase třeba nemají děti. Že já už, jako ty miminka už mám vybrány. Řetěz trošku. A ne moc, protože když to tam utahujete, tak on se vám ještě trošku došponá, takže když to zase budete šponovat moc, tak to budete mít přešponovat. Takže, skóre, máme rozdělený 14. Mělo bych tam být 120 dohromady. Dneska chci 60. Something beautiful, selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away, never let you go, never let me down, always been a hell of a ride, driving the edge of a knife, never let you go, never let me down, don't you give up now. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my wrist. I'm breathing.
It's a revolution, I suppose. We'll paint it red to fit it right in. Whoa. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Takže jsem si vydat šťávu. 30, no tohle bylo už 30 zázemí. Žere to ten ztrátový olej, tyjo, na řetěz. Tak blázen, tak jsem musela jít pro olej.
Přemístím do stínu. Protože tu páří a bude ještě čeká poslední 15. Když řekla bych, že jich tam rozhodně bude víc než 120, takže 4 hodiny práce, to je můj rekord. No, protože jsem minulý sezónu dělala jenom 20 minut s touhle pilou, teď 4 hodiny, no. Je to znát? Je to znát, bolí. A pak třeba někdy štípání bych mohla natočit. Chtěli byste štípací stream? Kde vás nejvíc bavila ta motorovka? To úplně mělo největší ohlas. Budete do streamu říkat jméno, já ho tam řeknu a pak to špalek štípám.